To by bylo velice zajímavé, že tam budeme mlaskat. Mm-hmm. Jo? No, tak. A teď vidíte, že to předem neochutnáváme. Protože se nám stalo to, že jsem řekl, že to bude bílá. Mm-hmm. Ale je to hořká. Dívejte. To je paráda. Tak tohle je bomba. Mm-hmm. 10. jako nejsme alkáči, jo? Mm-hmm. Jako, žádném případě. Jako občas si tady dáme slivovicu, protože jsme na Moravě, takže jako sem tam, jako když nás bolí v krku, tak si dáme. Ale tohle je teda pecka. Úplně máte celou pusu. Úplně plnou prostě. Čokolády. A na třetím slivovici. Slivovicovou pralínku samozřejmě. Vidět, že by si dala štampu.